V úterý 14. května 2024 se na Lánské škole uskutečnil čtvrtý ročník semifinálového postupového turnaje s názvem Sportovní den mládeže Jana Váni. 50 sportovců se snažilo obstát v 5 disciplínách. A na bližší informace jsme se zeptali hlavního organizátora Jana Váni. Sportovní soutěž tady v Úpici čtvrtým ročníkem pod záštitou jednotlivých ministerstev, jako je Národní sportovní agentura, Ministerstvo školství, tělovýchovy a mládeže a samozřejmě i Královéhradeckého kraje, se koná v soutěžním pětiboji fotbal, florbal, házená frisbee a tenis. A ve spolupráci tady s městem děkujeme na dálku panu starostovi, zároveň celé radě města a vedení základní školy Úpice Lány, že se tady setkáváme za krásného počasí. Děkujeme, že jste si objednali tak nádherné počasí, sluníčko, děti se můžou potit, opálit a můžeme tady sledovat krásné sportovní výkony těch nominovaných hráčů o postup na velké národní finále do Kladna, které se bude konat 1. prosince v tamní sportovní hale za účasti místních sportovních legend a budeme věřit, že Úpice tak jako každoročně přivezou velký úspěch sem domů a budou čestně reprezentovat na tomto velkém šampionátu. Já gratuluji všem vítězům, kteří se už teď připravují do Kladna. Pro televizi ES Natálie Bydlová.